Normálně se tady namnožili tyhle ty pitomci. Vypni tu bránu. Já nemůžu, já už se tam nedostanu, je to máji. Jsi idiot, já mám dvě FPS. Já mám jedno. Vy máte někdo gravy, tak tam běžte z gravy. Já mám gravy s 6%, ale to se nedá, když se to lankuje. Radku, vypni server, nastav to, difficult na peaceful. Já nemůžu. Nedá. Já to tam prolíknu si to, ale musím se portnout dopry. Já mám co jeden to je? Pes. Ale už to viděl u mě. Počkej, já jdu k tobě, jestli mě to pustí. Ty mě to nedáš, hej. Jo, jsem skoro u tebe. Ne, nejsem, ono mě to portlo zpátky. Ty mě, já jsem se... Jo, všichni za mnou. Nej, ten server nejde vypnout. Počkej, já vám vypnu, já to udělám, já to dokážu. Ten server nejde vypnout. Já jsem udělal... Já to dokážu. Počkej, já si vezmu holý granáty. Jo, no, to jsem chtěl si. Já si musím do přípravy a pak to dokážu. Ale co to je? Kde máte ten panel potom? Já, počkej, já je odlákám vám pryč. Tyba, to nedáš, víš, kolik jich tady. Ty ve se tam vešli do toho potrubí, i proč se to tam odkopalo? Ty ve vlastně tam je díra, oni se dostanou do toho spodního patra od energie, jak je kam to craftingu. Ty ve reálce, já jenom vidím meče. Ty ve, ale až uvidíš ty screenshoty, počkej, já udělám takhle print screen. Udělám ho nebo neudělám? Jdu na ně. To nedám, hej, kolik mám FPS? Jo, jsem u tebe. Nula. Hej. Co to je? To je moc. Hele, já jdou další. Tak jak spíchu, tak to dozbírat. Vypněte tu bránu nikdo. Ne. Jak si se tam nemůžu... Ne, já nevím, kde ten panel. Na zemi je. Já nevidím přes XP. Tybe, já se spavnu, tam za ten skrát. Já nevidím přes XP. Radku, proč jsi mě portnul? Já byl u Milana, mohl jsem to vypnout. Já jsem nic neportnul. Ty jsi mě portnul. Aha, tak vím, co mě portnul, brá. Takových hlav tam je. Já nevidím přes XP. Vypněte to, jo. Já, tady je další! Ty varovodí jsou všechny u vás. Já hned jdu. Ty vole. Jestli jdou množit bránama. No jestli jdou takhle množit. Jich je třikrát tolik. No, třikrát bych je řekl, že je malý slovo. Vypnul jsem tu bránu. Je to stop. No to je to stop, který jsem napsal asi před 5 minutama. Můj bože. Páni a dámové, tohle to je úžasný speciální. Hej, počkej, já vám skopíruju obsah tohle, co byl teďko, jo? Pánové. Já vám to řeknu asi takhle. Tohle to je speciální speciál ke speciálu. Ej, tak to je. Řeknu vám to takhle, jo. Normálně konzole mívá něco okolo... Počkej, tohle není to. Tak jako, já jsem si myslel, že měl Ultimate XP formu, ale tak tohle to. Však to je Ultimate XP? Jo, no, ty ne. Já jsem jenom, co jsem slítnul dolů, tak jsem měl level 40. Já jsem slít dolů a neviděl jsem. Na magii. To je ultimate luck farm. No nic, pánové, já končím a čau čau. Tak do Heimbal, jo? Tak se na extreme. Spavně jí znova. Do Heimbal, jako fakt? Jo, jako fakt. Bude sranda. Tak tohle to nedám. Jo, dáme ještě jedno. Já budu mátit těma kamennýma večema. Ja, tak já si staknu ještě jeden ten. Stak holy granátů.
Já si udělám baňku. Ale jo, koukejte, teďko na to něco podívejte. Ne, jak ty k tobě? Ty ses zavřel do mý baňky. Nezavřel, já jsem do ní skočil. Hej, počkej, můžu něco zkusit, Piky? No, zkus. Au. Jo, to zabíjí. To nejdělej. Mám grany, takže mě to nezabije. Kolik ti to ubralo? Nic. Tak, já jsem se zavřel do baňky. Dominiku? No, ne. Kolik? Nic. Dominiku. Nic mi to neubralo. Hele, už se to vytáčí. Připravte se na invazi zvenčí. Hele, už jdou nějaký dolů. Oh, no. Jo. Ne. Mě to umírá apka, sakra. Ne. Někam vydám. Ty vole, tam ráda to ale množí neuvěřitelně. Musíme to udržovat individuálně, to nejde. Dobře, už to nejde, no. Vypnout. A já skáču nějakou zkusit. Vypnout. Dělej, vypni toho. Hej, Dominiku, kam jsi zmizel? Za tebou jsem, by mě Radek zabil. Hej, Silente. Ano. Jseš u sebe doma, že jo? No. Tohle co? Vypni to. Momentálně koukám, jak to vypadá u vás doma. Hrozně. Vypni toho. Já nemůžu, já už to mám zase zadělaný. A ty máš být u sebe doma. Jsem u sebe doma. Dobrá. To by nikdo neuvěří. Nemáti. Tak to vypni. Co? Došly mi holigranáty. Já jdu do něj, vidíte mě, jak tam letím? Radku, můžu tě poprosit o to, aby si mi givnul tak jeden holigranát? Jeden? No, ono to je docela problém, já žádný příkaz momentálně nenapíšu. Nebo počkej, jak je těžký ho vycraftit, že by se ho možná, k recraftingu se možná dostal. Hele, není těžký, já jsem ho měl na minulém. Prostě ho, teď vypni tu bránu, teď hned. Já jsem ho měl na minulém serveru auto. Hele, já si s těma vidrama hraju a mlátím je kamennýma mečema. Hele, řeknu ti to takhle. Nekopej do brány, pokud je aktivní, jinak bouchne všechno v okolí 500 bloků. Kecáš. Nekecám. Oni bouchají, když jsou v brány. Když teda nevím, jak můj komplex, ten je docela vybuchodelný, jo, ale tvůj barák by asi nepřežil. Ty, Radku, máš zálohy? Ne. Tak jako může se přepnout na peaceful, že jo, to je jednoduchý. No jenže ten server se nevypne. Ach jo, vy mě nemusíte vypnout tu bránu. Kdo můžete mi ale vysvětlit, jak je možný, že ta brána to... Jo, víte, proč to tak množí? Já už to nevím. Protože tohle to není normální NPC, tohle to je... To by na to nemělo mít vliv. Soul Shard. Stejně by to na toho nemělo mít vliv. Každopádně, já mám jedno FPS. Já se nechci zapnout gravy, jinak bych vylítnul nahoru a našel panel. Proč jsem tu buňku nepostavil na tom panelu, ty ne? Jsem blbý. Já musím tu bránu vypnout. No, vypni. Ale já si nemůžu givnout další holigranát. Ups. A mrkněte se někdo na X-Core, Radku, třeba. Ty Entity, jestli máš zaplý Entity a dát. Nemám. Vidím panel. Stejně bys viděl jenom černou, Radku. Jsem v panelu. Tak ho vypni. Snažím se. Sice mě to bude stát život, ale asi jsem ho vypnul. Aha. Teprve teď začínám sekat. Brána je odpojená. Není? No, nesvítí. Print screen. Hele, a kde jsem já? Já jsem na návštěvě pár černých kámošů. No, ta brána je pořád aktivní. Jo, no. Nevím, kde seš ty. Já jsem někde uvnitř těch vidrů. Pánové, já nevím, jak vy, ale já bych dal od svýho teda.
Radku... Vypni tu skurvenou bránu. Vypnu, už to jenom čekám, než to server provede. Server pořád portuje. O 5 let později. No, takhle se z tý naší hardcore party stala hrad party. To není možný. Já bych potřeba aspoň vypnout. Hejbnul se myší. Jo, nečetlo se. Pánové, já zdrhám. Takže já se vracím zpátky a jdu se tam podívat, jak to vypadá. Teď už mi tady... Oh my god, já je tu furt mám. Už ne. No říkám, oni tam... Víš, jak funguje peaceful? Ne, on je vyruší jenom. Ne, on je jenom zneviditelný a zruším funkčnost. Ne, blbost, už je tu nemám. No samozřejmě, ty je nevidíš. A ani jako oni do tebe nemůžou řezat, ty do nich nemůžeš řezat. Nevadí ti tam a tak, ale jakoby když dáš peaceful a znova přepneš na difficulty, tak by tam měly být. Když to uděláš hned, jakoby když to není třeba v čase, kdy mezi tím se despawnou. No schválně to zkusíme, já to teďkon stopnu ještě jednou a nahodím tam zpátky původní difficulty. Ne, počkej, to jsi neměl. Proč? Já jsem jinde.